Hele. Hele, popsou, tam máš, to ti udělám, chceš? Myslím, že tam toho moc nemáš, toho uhlí. Je, tak mi dej, já si dám do polívky. Ale, prosím tě, tam toho moc nemáš, podívej, takový 4 kamínky. Cibule, no, dobrá. Zdravá, Tam čestná. toho moc nemáš, ty. No, takový 4 kousíčky, prosím tě. Přidej to, troška. My ne. Takový 4 kousíčky, prosím tě. Proč brečíš, Tome? Nevahřeje. Proč brečíš? Jenom bramboru a uhlí. Kvůli tomu děláš bramboru a uhlí? Ukaž mi ho. Kvůli takovému kousku brečíš, jo? Kvůli takovému kousíčku brečíš, jo? Jo, ty máš 2? 3 dokonce, jo? Jedli jste, Liško? Já nevím. Jedli jste? Ty vádo, jsi vám musel zlobit. A čuchal jsi, jak smrdí peklem? Čuchni si. Tak už toho ne. Liška. A to ti tolik vadí to uhlí, Tomáši? Já nechci mít bramboru ani uhlí. A proč? Proto mi nechci. A víte, co dostává, Tomáši? Víte, kdo to dostává? Tome, a kdo to dostává uhlí a brambory? Zlobivý děti, no, správně. A ty nejsi zlobivej?